Čau lidi! V tomhle videu si ukážeme, jak obecnou rovnici hyperboly převést na středový tvar. Ten totiž nutně potřebujeme, pokud hyperbolu chceme zakreslit do grafu. Jdeme na to! Víme, že středový tvar hyperboly vypadá takto. Vždycky jeden z těch zlomků má u sebe plus a druhý minus. Z tohoto tvaru hnedka vidíme střed, délky poloos, jsme schopni z toho určit vrcholy a tak dál, Ale tohle není jediný tvar té hyperboly. Může se klidně stát, že dostaneme tenhle ten předpis, přičemž tahle rovnice je rovnice hyperboly, hnedka vysvětlím proč. Každopádně z tohohle tvaru já nemám sebe menší šanci odhadnout, jak ta hyperbola vypadá, kde má střed, jak má dlouhé polo, osy, prostě vůbec nic. To, že se jedná o rovnici hyperboly, poznám podle toho, že jeden z těch dvou členů x na druhou a y na druhou má znamená jako minus a druhý plus. To jediné mi stačí. Naším úkolem bude teďka převést tenhle ten tvar do tohoto středového. Přičem z toho středového potom si tuhle tu hyperbolu zakreslíme. Jak na to půjdeme? Pokud jste viděli nějaké z předcházejících videí o parabolách, elipsách, kružnicích, tak už tušíte, že se bude používat doplňování na čtverec. Takové malé zlo, které tady u té analytiky prostě musíte umět, jinak se nepohnete z místa. Takže prvně bych si vzal tyhle ty dva členy, a zkusili doplnit na vzorec A plus B to celé na druhou. Sepíšu si to tedy do spod na novo, že 2y na druhou plus 12y a to má vlastně odpovídat roznásobenému vzorci a na druhou plus 2ab plus b na druhou a dělám to proto, abych mohl ten trojčlen, který tady vznikne, uzavřít do dvojčlene na druhou podle tohohle vztahu. Dobře se mi to bude dělat, když tady to y bude jenom jedno. To znamená, že já vytknu tu dvojku s obou dvou členů, tím pádem tady už mi zběde pouze 6y. No a když teďka porovnám tyhle ty dvojce, tak je jasné, že to ačko je y. A pokud je ačko y, tak co tady ještě potřebuji dodat, jako bčko, abych dostal 6y? Potřebuji tady trojku. Tím pádem bčko je trojka, a to pro mě znamená, že tady, aby ten trojčlen byl kompletní, tak potřebuju tu mít 3 na druhou. Tedy 9. Protože tady ale je dvojka před tou závorkou, tedy kdybych to celé roznásobil, tak dostanu 2y na druhou plus 12y plus 18, tak vidím, že já jsem tady nepřidal devítku, ale osmnáctku. Tím pádem, protože jsem přidal 18, což nemůžu jen tak si cusat čísla z palce a přepočítávat tak těch 18 taky musím odečíst. OK. Teďka máme doplněný ideální trojčlank, který pak zavřeme do této závorky pro y. Teďka si bokem sepíšeme tu část pro x. Takže minus 4x na druhou plus 8x. Zase to x na druhou tady není jednou, takže já si vytknu tu minus 4 a tím pádem tady vznikne minus dvojka. Kontrolou minus 4 minus 2 je furt těch původních plus 8, takže to je to správně. Chci doplňovat tentokrát na vzorec A na druhou minus 2AB plus B na druhou, to protože tady je znamenko minus. No a pokud je Ačko X, tak co tady musím doplnit za B, abych měl zde 2X. No už tam nepotřebuji doplňovat nic, takže to bčko musí být jednička. No a proto, abych ten trojčlen měl kompletní, tak tady potřebuju b na druhou, tedy 1 na druhou, což je jedna. Ale opět, když bych si to roznásobil, tak co tady vlastně mám? Minus 4x na druhou plus 8x minus 4. Takže já jsem nepřičetl jedničku, ale díky té minus 4 jsem vlastně odečetl čtyřku. A protože jsem čtyřku odečetl, tak taky musím čtyřku přičíst. Teďka už mám doplněno, takže pokud vím, že z tohoto jsem udělal toto a z tohoto jsem udělal tohle, tak můžu udělat následující věc. Můžu vzít tu rovnici a napsat tady 2 x y2 plus 6y plus 9 minus 18. To je za tenhle člen. Potom za tenhle člen můžu vzít tady tenhle fialový kus, tedy minus 4 x x na druhou minus 2x plus 1 plus 4 no a potom tady ještě zbývá plus 6 tak a to by se mělo celé rovnat 0 tady tenhle ten prostřední řádek si teďka už umažu nebudu ho potřebovat ale to pod ním ještě chvilku nechám tady úplně zruším tak já tady potřebuju teďka stáhnout ty závorky do dvou členů na druhou to znamená tady nechám dvojku a teďka tento tvar můžu stáhnout do toho vzorce A plus B to celé na druhou. Ačko je Y, Bčko je 3. Takže Y plus 3 to celé na druhou. Minus 18 tady zůstává, minus 4 krát. Teďka tady je tento vzorec, který se dá stáhnout do tvaru A minus B to celé na druhou. Ačko je X, b je jednička. Takže x minus 1, to celé na druhou, no a 4 plus 6, to je 10. OK, teď už tady nebudu louter z toho nic potřebovat, takže šupem pryč. Ještě tady můžu zrušit ta čísla. 10 minus 18 je minus 8. Tak. A teď se na chvíli zastavme a podívejme se na to, kam to chceme dotáhnout, ať neuděláme nějakou prkotinu. Potřebujeme mít na pravé straně jedničku. Mám tam zatím nulu. To můžu aspoň částečně vylepšit tím, že tu osmičku převedu na druhou stranu. Takže tady bude toto. No a už je tu číslo, to je fajn, ale ještě to není jednička. A toho dosáhnu jedině tím, že celou rovnici vydělím 8. Tím totiž na pravé straně dostanu jedničku, bo 8 děleno 8 je 1. A teďka tady je to dvakrát y plus 3 na druhou už bude vypadat takhle. Jo? protože 2 děleno 8 je čtvrtina. To samé tady, 4 děleno 8 je jedna polovina. Výborně, teďka máme přesně to, co jsme chtěli, protože teďka už máme ten středový tvar, který jsme tak toužebně hledali. Vidím, že ta hyperbola bude tady tohohle tvaru, protože u y je kladné znamenko. A jsem tady celkem rychle schopný odečíst délky hlavních polos. Tady vidíme, že B na druhou je 4, A na druhou je 2, takže B je 2 a A je odmocní na Z2. Střed má taky jasné souřadnice, protože vidíme, že ten střed určují čísla v těch závorkách. Tady y minus y -vá souřadnice středu, jo, takže tady ta plus trojka se dá zapsat taky jako y minus minus 3 jo, na druhou. Jinými slovy, střed má takové souřadnice, které musím dosadit do těch závorek, aby ty závorky vyšly nulové. Takže střed má y souřadnici minus 3 a x plus 1. Zkusme si teď zakreslit graf této hyperboly. A jak jsme předpokládali, tak vidíme, že ta hyperbola má větve rostoucí směrem nahoru a dolů. Střed má souřadnice 1 minus 3, a teďka pojďme na ty hlavní vrcholy. Protože hlavní vrcholy leží na hlavní ose, která je rovnoběžná se směrem y, tak víme, že budou posunuté vůči tomu středu o hodnotu toho b. Tím pádem bez toho, aniž bych ten graf musel vidět, tak vím, že ačko bude mít stejnou x souřadnici, ale o dvojku větší y, takže to bude minus 1. A druhý vrchol bude mít tu y souřadnici o dvojku menší. Takže tady bude minus 5. Což odpovídá i našemu grafu. Jo, tady je ačko, tady bčko. Pokud chci znát ohniska, tak tam potřebuji spočítat excentricitu. A víme, že pro excentricitu u hyperbol platí tenhle ten vztah. Když si ji tedy chci vyjádřit, tak musím odmocnit. A na druhou víme, že je dvojka a B na druhou víme, že je čtyřka, takže excentricita má hodnotu odmocněny z 6. Víme, že ohnízka leží na stejné ose jako vrcholy, takže ohnízka se budou pohybovat někde na této přímce x rovná se 1. No a jedno ohnisko bude tedy o hodnotu odmocněna z 6 vyše než střed, takže to zapíšeme takto, a druhé ohnisko bude o odmocninu 6 níže než ten střed. Odmocnina 6, když tohle hodíme do kalkulačky, tak nám vyjde něco kolem 2,5. Tím pádem to ohnisko E bude ještě v záporných y souřadnicích, protože minus 3 plus 2,5 je cca minus 0,5. No a to druhé ohnisko bude zhruba v souřadnici minus 5,5. Takže zhruba tady. Teď už tedy víme, že z toho obecného tvaru hyperbolu převedeme skrze doplňování na čtverec a když už máme doplněno, tu rovinu si převedenou, tak také víme, jak tu hyperbolu zakreslit. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie propočítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh na kuželosečky, roviny, přímky, jejich zájemnou polohu, vektorové násobení, prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se!